tež v tesařově domku chudém stýská si pana nad osudem, jejíž vysloužil si bědný lid. Vší silou duše své i těla ta dívka pokorná by chtěla na králi spásu vymodlit. Ale v tom přední znenadání se jak tichý plamen sklání zářivý jinoch neznámý. Kdo je ten krásný? Anděl páně. Na prsou skříží bílé dlaně. Co dívce nyní oznámí? Buď zdráva, boží lásky plná. Domem se jako světlá vlna rozlije neslýchaný hlas. Pán s tebou, květe liliový. A jinoch tajemnými slovy zvěstuje paně boží vzkaz. Dechnutím krále hospodina květ liliový počne syna a staniš se tak ještě dnes. Ač král, duch boží, svatá pano, vyčkává na tvé ne či ano. Svobodně vol a odpověz. Tu strnou nebesa i země, prout času stanul přetajemně, ustali strom i tráva růst, své vody zastavila řeka. Jak Bůh, tak celý vesmír čeká na slovo, slůvko z jejich úst. V nastálém tichu prudce šumí krev srdcem Panny, nerozumí, jak zvláštní to má přinést daň. Chtěla být služkou lidu všemu, ne matkou, dítku jedinému. Ale jak pán chce, tak se staň. Jen zaševelí tato slova, v tom čas i prostor hnou se znova a rozproudí se o překot. Jaro, jež Nazaretem kráčí, hned jásot lije v písně ptačí. Květ liliový počne plod. Bože, chválíme tě pro tvou velkorysost, kterou projevuješ celému světu a všem lidem. Děkujeme ti za izraelskou dívku Marii, kterou jsi vyvolil, aby se stala matkou tvého syna a našeho spasitele. Děkujeme ti za její otevřenost tvému hlasu, za její ochotu přijmout nečekané poslání a také za to, že je nám všem vzorem naplno prožívané víry, naděje a lásky. Pane, děkujeme ti, že jsme všichni dorazili až sem do Říma, abychom oslavili Světový den mládeže v roce 2000. Děkujeme ti za ochranu na cestě. Děkujeme ti za dny v italských diecézích. Děkujeme ti za poznání nových míst a za nové přátele. Děkujeme ti za naše rodiče, za všechny dobré lidi, kteří nám pomohli, aby jsme se mohli zúčastnit této pouti. Děkujeme ti za naše životy a za to,
že jsi pro každého z nás připravil svůj velkolepý plán. Děkujeme ti, že tě můžeme znát a každodenně se s tebou setkávat i v maličkostech. Děkujeme ti za tvou církev a za římského biskupa Jana Pavla II., protože nás doprovází na cestě k tobě. A děkujeme ti též za mnoho věcí, které máme na srdci, ze kterých se radujeme a jsme šťastní. Nemusím se bát, každý den vám mi sílu dává, písní mou je můj Pán. On se stal mým spasením, když kráčím s ním, nemusím se bát. Požehnání všemohoucího Boha, Otce i Syna i Ducha Svatého. Dobrou noc.